Takže čau, ty lidi, zdraví vás, jsem Skonal Dosan TV a máme tady další video s uhlasečka. Momentálně jsem tady s Vítem a se jejich splém, čus. Yes. Jo. A jdeme na to. Tak jo, borci, jdeme na to. Ty vole, kde nás to spawnulo, to je úplně nějaký zvláštní tady. Nějaká, kvůj, nějaký močál. Pohodě. Tak. Ježíš, já jsem auťák, ty vole. Já jsem si chtěl udělat krafťák a udělal jsem si, vole, button. Jako zajímavý, no. To jsem fakt potřeboval, tyjo. Tady mám pár. Dobrý, no. Tak. Hele, tady někdo nechal jablíčko. To možný. Co, už vidíte nějakou jeskyni? Ještě ne. Já jenom vidím, že konzole vyhodila nějaké demente. Jo, tak to vidíme všichni, no. Já mám 5 jablek už. 6. Máš vždycky to štěstí. 5, 4 jablek. Ne. Ne, nikdo je tu u nás. To Katě. Tak. Dobrý, 8 jablek. Mám 2. Ne, to vypadá jako kejvka, to není kejvka. Lepší je to s mapou. Vy máte mapu? Ne. Já jdu bez mapy. Já jsem mě. Bohužel už nemám. Já jdu pod sebe, to bude asi nejde. Jo, já taky asi půjdu, protože... Já mám. Hezky. Tady ale vůbec nic není nikde. Nic, taky půjdu asi teda pod sebe, no. Našel něco. Jo? Jep. Tak jdem do země, no. Ježiš, trošku zpomalený. Jo. To vypadá fakt dobře. Co? Co máš hezkýho? Ale... tady tím krumpáčem kobostonovým vytěžíš diamantovi nebo diamanty nebo ne? Jo, vytěžíš. Jo? Okay. Padu normálně pod sebe, doufám, že nepadnu do lávy, jo. Děli si dva bloky, když tak. Dobrý, mám kejvku. Padl jsem přímo do kejvky. Já mám jeden dia. Ale já jsem si mohl nabrat nějaký jídlo, tyjo, nahoře. To jsem lávu. Aha, nemám nic. Jo, další dvě. Lapis. Jo, ten berte. Jo, tak jasně. Železo. Tak aspoň něco. Slyším lávu, takže už od sebe kopat nebudu. Další železo tady. Nic nemám. Shit. Tak. Já budu asi chudý. Stane se. To vyjde. Tam furt. Já tady taky moc toho nemám a tady mám akorát ten lapis, občas najdu a nějaký železo, ale jinak žádný diamanty nic. Ty kluci, já beru obsidian, jo? Jo. Já 4 diamanty. Jo, krombel. Železo další. To nic není. Prosím. O. Co máte? No tak. Víte, co se mi teď stalo? Jen tak jsem slyšel vodu, jdu k ní a najednou tam byl. Diamant. Vidíš to? Já nemám nic. Já taky nemám nic. Ne! To budou zase zvuky v tom videu. Ne, zase. Dej mi to. Moje diamanty. Ne!
Hajzl. Co? Jo, kejfka. Hajzl. Někoho tam máš, nebo co? Jak si píše Lipan? Lipak. Nějakej. Tady na ně budu rvát. Ono má je upal, tak jak jsem to udělal já minule. Má je jsem vzal lávu a upálil jsem ho. Tak tohle bylo hodně velký šest. Co máš? Ne. Že? Co máš nebo co? No já jsem těžil, aby se běžel sem a najednou jak jsem ho vykop, tak tam byla láva. Au. Diamanty. Nice. Au. Mám 4 diamanty. Jo. Dobrej. Nechci nic říkat, ale já normálně asi zemřu. Počkej, já budu toxic. Jak se snaží. Chudák. Já tady mám jenom lávu. Aha, já jsem to psal do týmu. To je jedno. Oh, diamanty. Máš diamanty zase. Já mám hromadu želez... Jo, diamanty, nice. Mám já nemám lety. Nic. Mám 20 lety, jo. Pomoc. To tak to je dobré. Tak to jeden bombí. Kolik máte diamantů? 10. Kolik máte kníže? Čeho? Tak to mám teda jako hodně. Mám 4 diamanty, na mě nemáte už. Kolik máte knížek? Knížek, ne, podívám se. O, kivka. Diamanty. Dej mi. Diamanty. No. Hele, knížek mám 37. Jo, tak já mám 7. Mně přijde, že já v tom týmu jenom překážím. Takže když mám nějaký diamanty vyzbíru, tak mi dáte, doufám. Jo. Já už mám 34 diamantů. Jsi bláze. Hej. No. Já branch mainu. Já nemám ani kejvku. Já jdu, jenom rovně. Teď jsem našel kejvku a... Jenom 5 minut. Tady. Dobrý, v pohodě. Máme ne, času. Ty neumře. Cože? Ale... Ty on umře. Kdo? A jo. Co děláš ty, jak to, že máš tak málo hapek? Já jsem to... Spanul jaksi. Aj. A tak... Ty máš redstone, ne? Já. Já nemám nic. Teď jsem našel resom, takže dobrý. Končím velmi brzo. Ne, tak někoho zabijem a nalutíme se, že jo? Jo. O, já tady mám takový, goldy, ale... Já tady mám takový krásný komplex. Jo. Já mám úplný... Víte, co se mi stalo? Co? Máte redstone nebo jakýkoliv, všechno vykopejte. Prosím. Že teď jsem jo, kejvku. Mám kejvku. Pěkný, redstone. Pěkný. Já tady mám taky taká hafo věci. Mám 14 levelů. Jo. Ten borec. Já mám 38 už. Já 31. Tak špatné. Je kláva. To už ten hexit je lepší. To jo no, tak hexit máš proti potvorám, že jo. Tak je budeš, no. Musí mít hráče, no. Proč? Pahoši, ale mám goldy, jo. Takže... Pohoda. No, tak to je dobrý, že máš goldy. Se hodí, jo. Tak, co tady dál? Železo už nechcu. Bych mu tam ty...
diamanty neukrat, tak mám nula. Ten tě musí mít hodně rád teďka. Jo, hej. Teď tu kejvku už jsem proběh celou. Dvě minuty. A já mám úplný nic. Asi jo. Třeba najít něco. Kolik máte goldu? 18. 8. OK. Nějaký zlatý jablíčka budou, no. Já mám 17 goldu. Říkám, kilo. Já se nedívám na počítače, než já jsem dělal. No vidíš, jak jsi šikovnej. Hej. Mám 50 diamantů. Wow. Tak to nám něco vyrobíš. Au. Hlavně mě. Hej, tyve, tudy jsem šel. Prokopal tudy, kudy jsem šel. Okej. Jsem úplně totálně v háji. Třeba najít ty diamanty, ty ale tady vůbec jako žádný nejsou, tady není vůbec nic. Hoši? Hoši, no. Mě nahání láva. Kute. Ty už je. Dobrý. Není co, už si jdu craftit. Už nejdu hledat. Jo. Jdu jako správný hráč Minecraft. Jdu zadělat lávu dřevem. Jo, to taky jde. Jo. Tak, uděláme si meč. Tak. Zrovna jsem našel obrovskou kývku. Proč mi to dělá? Proč mi to dělá to? Tak si uprojdi rychle, máš času. Půl minuty, ráno. Lapis. Čtyři diamanty. Máš diamanty? Ne. Jo, vidím je. Oni jsou úplně na druhé straně. Ne. To nestíhám. Vyndejte si všechno z krafťáku. Okej. Okej. To je zase úplně nejlepší. Hej, kde jste? Jo, tady. Hej, jestli máte nějaký diamanty navíc. Hej, kde jste? Ty jsi ztratil. Lek. Jediný co... Hej, máte nějaký diamanty ještě navíc? No mám, no, no. Tady máš lapis. O. Knížky. Díky. Já nechci lapis. No, ne. Chci ho, když tak hoď pak. Hey, mám, máte enchanty? Já mám enchanty. Potřebuju dva nedrvarty. Nedrvarty? No, já jich mám 15. Dík. Denčku. I pojďte, budeme kraftit, ale musí jakoby... To pojďte, tady uděláme krafťák. Dělej, hoďte no, tam. Ne, border. To ne, pojďte dál. Jdete za mnou? Jo, jdem. No, hoď to tady, šup. Já nejdu. Hoď ho, někam ho tady polož. Kde jste? Že jsme nahoru. Tady, hoď. A jo. Taky tady tu debem. A rychle, jo. Já vím, já už to... Uni, prosím, uni. Ty? Uni. Potřebuju ještě lapisy. Jsi trochu netrefil, kámo. Já vím. Uni. Poklade, tak to pokladej jinam, to můžeš pokládat kdekoliv. Hej, tady jsi to vůbec netrefil, tady jsi dal moc daleko. Jednou, tenhle dám pryč. To zničíš, ale no to je jedno už. Dejte mi lapis. Ta. Nemám. Jde mi lapis. Počkej, no. Rychle krafťák.
Ty vole. Tak dělej, dělej. Hej, čas na snahání. Tři. Ty vole. Tak já nemám žádný dobrý enchanty. O. Protection 1. Už je hashtag Protection 2. Ještě jeden match musím stihnout. Prost. Je? Tak, tak. Zdrejte! Zdrejte! Pěte. Ať vás zbytečně nezabijí. Dajte si věci. Já mám docela, jako, enchanty na partna. To někdo Sharpness 2? Ne, hej, to zóna. Já mám Sharpness 2. Pojďte. No tak na tady, můžeš si to spojit na Sharpness 3. Tak počkej. Já nemám tu kvarlenu. Pojďte. Já už jdu dělat. Okay. Ty vypijte si straničky. A kde ho mám asi vzít? Taží. Teď mě hoď straničku nějakou. Jo, já ti hodím. Okay. Hej. Hej, vypij do sam. Jdej týpek, tam je. Já vím o něm. Jdem po nich. Jdem. Bojujem. Kde? Tamhle jsou. Krčej se. Dobře. Jsem tvoj. Hezký. Sharpness 2 měl. Jdem, pojďte. Oh. Jde, pozor, jdu sem. Jo, já vím o tom. Jo, pojďte, tady jdem na. Jo, tamhle se blízká, takže tam jdem. Ale by se raz spojil ten meče. Tak já počkám radši na vás. Ne, na to teďka šle. Je tamhle. Kde seš? Jdu. Tak pojď. Jdem vyhrát. No. Tak pojďte. No však čekáme, tak musíme jít pohromadě, ne? Tak čekáme. Víte, já si udělám jabka. Nemá někdo jabka? Já ne. Dvě. Ale trošku bych. Okay. Já bych si potřeboval to. Nemáte navíc diamantový brnění nebo tak? Já mám. Mám boty. Boty mám navíc. Teď jsem se má navíc. Navíc. Je vypnout. I když, hej, je lepší, když mám protection 1 na železných botech, než diamantový bez ničeho. Dej si diamante. Dej si diamant. Okay. Já bych tu kovadlenu jako. No já, já ji nevzal. I tam je někdo, pojďte. Jo, já mám 58. Pojďte, tam je. Tam jsou. To tak zabíjí koně, ten dostane. Jo, to seš ty. OK. Máme ho. Nice. Měl nějaký enchantovaný boty, diamantový? Neměl nic. Ne, neměl vůbec. Tak, už já bych to... Jo, že teď bys mohli zkusit, no. Jde tady na tu horu a projdeme tudy a pojeme na druhou stranu. Okej. Okay. Já jsem savlak. Nezabijej koníky. Jo, nezabijejte koníky, takový hezký zvířátka. Hm. Potom když ho hladíš a kopne tě. Jdete za mnou? Jo. Tady přepnu a jdeme na ně. Já si udělám kovlenu. Tady. Tak. Obvykl. Okej, jdeme. No pojďte. Jo, jdem, však jdem. Ty vole. Na to kluci, to hitování. Plejtvat zbytečně jabka.
A tak to je, no. Tak co, kde tady někdo je, tyjo? Tam nebyly blesky, jdem tam, jdem tam. Ještě 24 lidí, tyjo. 22. Ještě. Tam, no nic, cítím to na výhru. Já ne. Hej jo lidi, tam je to, hej, tam je to viděli u těch youtuberů, pozor jo. Tam to jsem to taky je, viděl, ne. Tam je to propadný jo, takže pozor, když tam půjdem. Tak si dejte hlavně pozor. A tak to tam můžeme jít zkusit. Je tady nahoře na tom stromu. Tak jdem no, jdem ho tam vypnout. Pozor, to tam bude propadlý. Já vím, musíme jít pomalu, opatrně. A takže pozor. Jdete? Kdyby, kdyby náhodou. Pozor, pozor, aha. Oh, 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 oh. Tak co vejdu sám. Oh. Oni měli pruty. Okej. Okay. Nemůžeš hra. Oni tě vypli? No tak, oni mě bouchli tím prutem a spadl jsem dolů, že? Počkej, ty jsi nahoře. Já jsem ne. Dole. Oni mě sestřelili prutem dolů. A kde jsi? Já jsem nahoře. Kde nahoře? Tady. Tady. A pojď. Drháme. Odsaď, to jsou srabáci pěkný. To někam porchlo. Tak, že tyhle nevypneme, že jo? Tak nevypneme, no, když mají takovou výhodnou pozici, že jo? A tak to je jedno, tak půjdeme tudy. Kde jsou, poradíš nám? Okay. Tak to by se asi nemělo, ne? A tak. Proč? Tady, když už to, tak v tomhle je to jedno. Tady nikdo není. Jo, ne? Tady jsou dva. Kde? Tady na stromech. Tady? Hej, už. Hoši, ne, ne, tady, tamhle. Tamhle, jdu sam. Mhm. Jo, starinčku. Pozor, tady hnedka jde border. Jsou tam tři, jo, tak bacha. Nás asi vypnou, že jo. Jdou po nás. Jdou po nás. Zdrhej. Rád bych. Pěkný no. Měli výhodu no, byli ve třech a měli asi lepší enchanty no. Ale. Pojď. Jsi mrtvej. Ryb. Nejsem ryb. Seš? Jsi ryb. Až si prdel. Lol. To je vůl. Lol. Jedno hápko. Jedno hápko. No. Mám, nemůžu nějak. Utíkat. Tak proč zastavíš tak vysoký? On si dělal luk. Tak se tam zadělej, ne? Udělej si hradbu. Oh. Tak si tu jej ze všech stran, vole. Já vím. Ono je to těžký. Ne. Lol. Tak to bylo takový nice shot. Tak jo lidi, tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, sdílejte, komentujte, nezapomeňte se podívat na můj Instagram, Snapchat. Bude to mít dole v popisku videa, dát like na moji fanpage na Facebooku a uvidíme se u dalšího videa, takže čus. Čus. Yeah.